Peggy 18. Zdar, tady ty CZT, vítám u dalšího pokračování Spider-Hru Evil Within. Tak v minulém díle jsme zažili malé dobrodružství nedaleké vesnice jménem Hospic. Pak nás to zase teleportovalo někam do nějakého stoky, kde jsme se nakonec utkali ještě s nějakýma vyžranýma prasatama. No a nyní se necháme překvapit, co nás čeká tady v tuté chodbě. Zdá se, že asi nic dobrého, protože ona tuta hra je celkově taková, že nám hází klacky pod nohy, furt se tady něco děje. Tak. Slepá ulička. Něco mi říká, že bych si měl vzít brokovnici. Tak. Oh, ježiši, to je ta svině. Do prdele práce. Jo, taky si říkám. Kdo uteče? O, do prdele. Better motherfucker run. Ty vole, ta svině. Do prdele, asi se měl. Oh shit. Tak to jsem pěkně posral. Ah. Tak to bylo nemilé. No dobrý, no. Tak ještě raz. Hele, tak jsme to stihli. Nedostaneš se skrz. To je zajímavý, ty vole, že nás to portlo tady. Když nás vlastně zabila, to je divný. Nevím, jak je to možné. Každopádně jsme utekli. Jsme utekli. Jde to otevřít? Nejde. A pokračujeme dál. A zase dolů. Proč vždycky dolů? Nemůžeme nahoru někdy. Tak. Mám takový pocit, že to asi nebylo jediný dostaveníčko s tutou potvorou. Že toho bude teďka asi více. Takže odstraníme past. Tak co pán bude čekat tady? O, do prdele práce. Padám odtaď. Radši tě roužnu. To prdele. Ta svině mi nedá pokoj. Navíc moc se umí tak kartensky teleportovat. Ne. No co pak je s tebou ty sčupko, vole? Hoříš, viď? A, aha, došly mi sirky. Super. To je kunda. S prominutím kunda. Takže teď už nás to neportlo. Takže teďka
snad už to bude v pohodě. Musím stihnout zapálit tu mrtvolu tam. Ta svině se totiž asi takhle dostává do těch mrtvol. A tak. Pojď dolů. Sebastiano. San Sebastian. What the? What is it with you? Ahonem. Neser. Čupka, ty vole, takže musím zapálit tu mrtvolu a pak rychle utéct. Dělej, otevři to. Dobrý no. Tak nic. Takže, better run. Shit, co je zase tuto, ty vole. Oh. Damn it. That was close. No to bylo kurva blízko. Začíná se mi to tuze nelíbit, ty vole. Začíná to být tuze hardcore. Kurva, já chci zbrát nějakou lepší. Nebo si chci aspoň vylepšit nějaký schopnosti, už mám tolko utopenců. Každopádně, ne, že bych se bál, ale je tady asi něco špatně. Co zase chceš ty? What the fuck, co je zase tuto? Co je zase tuto zač, ty vole? To je ten creepl, co zase mám před ním utíkat? Nebo jak? Šulín, ty vole. Co to je? To je vybuchující baril nějakej? Ne. To nebyl vybuchující baril. Ty vole, kam mám jít jako? Když se přes toho šulína nedostanu. Co to zase je? Do psí prdele. Co se to tady kurva děje? Oh shit. Ty krávo. Tak to je prostě mazec, ty vole. Someone wants me hospitalized. No konečně, ty vole. Sebrat! Další Sebastianovo odznak. Číst se mi to nechce. Kurník, jsem chtěl... No, už jsem myslel, že mi to... Teď se pak máme toto. Full. A co to je? Nějaká šipka? Tak jestli konečně něco vylepšíme. Honem na to křeslo. Honem, no, až se koukneme vlastně, máme klíč. Ved. Bohužel. Ale... Pust mě tam. Mám jeden klíč, chci si otevřít nějakou skříňku. Tak třeba toto.
Humus. Ty vole, 5000 humusů. Super. Tak to je teda kauf. Takže na křeslo a vylepšovat. Už bylo na čase. Tak, co si dáme? Takže... ukazatel života... maximální doma běhu. To asi jo. To je povinnost. Že by ještě jednou... se zvýší dechozobnový výdrže. Schopnosti ukazatel života, ale hovno, to ne. Ale hovno, poškození na blízko, zotavení si někce, zbraně. Násobič poškození. Jo, to je ten Colt. Takže... násobič poškození, kadence... kritický. Ty vole, tady to je strašně moc, ty vole. Na to vylepšení. Ale... kadence znamená... jo. Kapacitu zásobníků. Určitě kapacitu. Zásoba. Ty vole, to je drahý. To je kurňa drahý. Hada. Hold, to tady musím, no. Takže dáme kritiku. Dáme ještě jednu kritiku. A ještě kapacita, násobič. Tak. No a zpátky, no. Tak vzhůru do neznáma. Tak, co nás tady čeká? Vnitřní zákoutí. Ty vole, co to je za magory? Shit, co to zase bylo? Oh, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Tady se každý umí teleportovat jenom já, ne, ty vole, to je... hodně trapné. O! Oh, interakce s prostředím. Celkem ujde. Nic tu není. Ale tady je kretén. Jo, to je ten neviditelný. Ty šupáku. Tak pojď, ne? Šulíne. Ah! Hajzle. Shit.
Kurt. No, a jsem na sebe z nábojů, vole. Do prdele, on je tady víc. Pojď. Udělej mi stopu. No tak. Neuděláš? Přece se to neodevřelo samo, vole. Třista. Co to je? Hnus. Padám otať. Aj ta kuna. Toalety. Oh. Ty vole, velký utopenci. Dále je flaška. A já si vemu hot cold. Protože brokovnice už... No, to je hezký. Že to víš. Tak tam jdem. Tady nic zajímavého není, koukám. Mám skočit normálně dolů, jo? Tak dobrý. On mi skočil sám. Myšky. No, spíš krysy. Tady asi byl nějaký překvápko. Určitě tady byl nějaký překvápko. Tady něco je. To nejde otevřít, nebo co pa. Sýrky by se zišly. Co to bylo? What the fuck? Co je tuto? Do prdele práce. Co to kurva? Ty král. Tak to jo. Tady zase byl nějaký kamarád, počítám. No, checkpoint, takže můžu být relativně v klidu. Slyšíte kroky? Yes. Keycard. Takže jdeme hledat vstupní kartu. To asi bude mít nějaký šulin. Ty krávo, ty jsi kunda. Já tě šukám. Ty šulíne. Hajzl. A roužnu tě? Radši jo. Ty vole, já nemám žádný anabolika, kůrník. To je špatný. Ty vole, šupáci neviditelný.
Kde pak máme tu kartičku? Kurý, to jsem byl já, doufám. Jo. Takže karta. Karta, ta je nějaká skříň. Ta půjde určitě otevřít. Ano. A neviditelný šulin. Ty hajzle, ty mi nedáš pokoj. Jo. Dobrý, tak to nevyšlo. Ne, zase tady. Hod nebudu šetřit nábojem, ano. Hod to do nich budu... střílet. Žádný sraní. Tak pojď. Šuliné, šuliné. Ty kreténe. Jelej, šťouchni do něčeho. No, vidíš, že to jde. Fuck off! Fuck off! Ty vole, on mi stejně dá, ty vole. Ty smrde! To hajzlu, ty vole. Ten mi pěkně naložil. Nemůžu běhat, vole. To je super. Tady bude ještě jeden dement. No teda. Jeden, to se neví. Takže zkusíme brokovnici. To by mělo být lepší. Tak pojď. Ty hajzle. Tak jedna rána. Prosím už ne. Jsem pěkně nahitovaný. O, šum televize. Nejde vypnout telka. Dobrý no. Tady zase bude nějaký čvachtat určitě. Yes. Yes. Brukovka. No konečně. Léčivo. Yeah. To se mi ulevilo. Oh, vstupní karta. Kámo, ty už jsi hotovej, viď? Tak dobrý. Takže jdeme k tomu vejtahu. Šulin. A máš to hajzle. Roužneme tě.
No ale poslední ta. Poslední náboj. Poslední náboj. A nikdo tady není? Tiško. Kašlem na to, odevřem to a... Pojď. Tam něco je. No, zase něco zlého. Aby se to mohlo uložit, abych to mohl ukončit. To je zase ten šulin. Co po mně chce? Hele, tady něco je. Sebrat. Sebrat. Ty vole, já furt nevím, byl jsem to já. Tady už člověk neví, ty vole. Tady už člověk neví, na čem je. Tak, co pak to tu máme? Zase další schody do prdele, dolů někam. Do sklepa, nechci furt jen do sklepa. Co je zase toto? Já nic nevidím. A checkpoint. Dobré. Takže tady bych to ukončil. Doufám, že jste se aspoň trošku dneska bavili. Já teda moc ne, protože jsem byl furt napjatej. Čekal jsem, co po mně skočí a neskočí. A no, to je jedno, takže zase v příštím díle zdar.